Dobrý den, přátelé naší kulinářské akademie. Tentokrát si společně připravíme krémová míchaná vajíčka. Jdeme na to. Vajíčka budu dělat v rendlíku. Lehce ho rozehřeju a jako první přidám máslo, které nechám rozpustit. Mám tady již vykleplá vejce. Přidám trochu soli a rozmíchám. Vajíčka můžeme dělat na různé způsoby, podobně jako když je vaříme. Tak je můžeme dělat na různé způsoby, i když je děláme jako míchaná vejce. Můžeme například míchat pouze stěrkou nebo vařečkou. Máme potom míchaná vajíčka, která mají, řekněme, takovou hrubší konzistenci. Můžeme je dokonce klasicky francouzsky dělat nad vodní lázní, potom jsou opravdu hezky krémová a šťavnatá. A nebo je můžeme dělat v rendlíku jako já a míchat je metličkou. To znamená, že když je nepřevaříme, tak budou mít hezkou konzistenci a zároveň budou pěkně jemná. Míchám je ode dna i po stranách a dobře kontroluju to, kdy se mi začnou srážet. Protože jakmile se mi začnou srážet, tak už je odstavím a domíchám je bez plamene. To se stalo právě teď. Mám tam relativně dost zbytkového tepla, aby se mi vajíčka uvařily. A já tam teďko před koncem ještě vmíchám trošku krémového sýra. V mém případě je to palouček. Vajíčka jsou hotová. Vajíčka s takto krémovou konzistencí dám do misky. Můžu lehce opepřit. Dokončím nakrájenou pažitkou. A podávám s opečeným toastem. Jak vidíte, není to žádná věda a jediné, co bych vás opravdu znova upozornil, dávejte si pozor na to teplo a jakmile se vajíčka začínají srážet, tak odstavte a domíchejte už bez plamene. Mějte se krásně. Kuchyně Lidlu není jenom o tom, co uvařit. V kulinářské akademii vás naučíme i jak to uvařit. To vše najdete na našem YouTube kanálu.